Slovensku. Dovolte mi, aby som vás všetkých srdečne privítal v trnavskom hoteli Holiday Inn na prvom slovenskom kongrese spoločnosti Fincentrum. Dámy a páni, prichádza Martin Nejedlý a Petr Stuchlík, zakladatelia spoločnosti Fincentrum, a Milan Repka, riaditeľ Fincentrum Slovensko. Bez vás by tohto dňa nebolo a preto vás poprosím ešte raz o veľký potlesk a odozdám slovo Petrovi. Chtěli bychom s Martinem vám představit naši vizi pro dalších 5 let Fincentra a to, co zásadně ovlivní vaše životy. Dámy a páni, prichádza zástupca FECIF, pán Johannes Mušik. So what we are doing is we are your voice in Brussels when it comes to... Vraj nasleduje čisto pracovná časť kongresu. Nasleduje naozaj tá slávna časť toho dnešného kongresu, odovzdávanie ocenení najlepším z najlepších. Takže víme, že některé věci je potřeba měnit a že ten efekt se projeví až dlouhodobě. Připravili jsme si 5letý plán. Fincentru Slovensku umožní další růst a nakopnou ho k tomu, abychom za těch 5 let byli číslo 1 na Slovensku. Ty vaše výsledky především v oblasti hypoték, jako to je fakt impozantní.